Jaké jsou hlavní body novely vysokoškolského zákona? Hlavní body té novely, kterou jsme předložili, spočívají v tom, že jasně specifikují podmínky, za kterých je možné začít jednání o odebrání příslušného akademického titulu. Je tam jasně specifikováno, co musí být nedodrženo či porušeno, aby takové řízení mohlo být zahájeno. Tak především je to například prokázané plagiátorství v příslušné práci spojené s tím daným akademickým titulem. Dále je tam specifikováno to, že člověk, který neabsolvuje všechny předměty, všechny podmínky a nároky spojené se studiem daného oboru, nemůže tento obor ukončit a tím dostat tento daný akademický titul. Dále je tam řečeno také to, že je nutné vždycky dodržet příslušnou kvalitu, to znamená dodržet všechny předpisy, které se týkají daného studijního řádu na dané fakultě, na dané vysoké škole. Čili nemůže se stát, aby třeba byly udělávány zápočty nebo zkoušky, které nemají patřičnou vypovídající hodnotu, jak se to bohužel stávalo například na právnické fakultě Západočeské univerzity. To jsou takové ty hlavní podmínky, které, když budou splněny nebo naopak nesplněny, tak je možné zahájit to řízení. To zahajuje vždycky rektor, který jmenuje pětičlennou nebo někdy i vícečlennou přezkumnou komisi, která po té odborné a etické stránce zkoumá ten daný případ, potom podává návrh buď na odebrání titulu nebo neodebrání titulu a rektor na základě dobrozdání této přezkumové komise potom sám třeba i na základě svého vlastního řízení, vlastního prozkoumání, rozhodne buď o tom odebrání nebo neodebrání. Výjimkou je pouze vědecko-akademický titul profesor, který, jak víte, u nás v České republice uděluje prezident republiky, takže tam je v té naší novele do tohoto procesu odebrání profesury zapojen i prezident republiky.